Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka ze série Jak na devítky a dneska se podíváme na další devítkový těch streametko, a to konkrétně na stroj typa 61, nebo Type 61. Stroj, který je, si myslím, hodně zapomenutý, Uh, dost lidí říká, že to je nejhorší, jako devítka, že to je strašný, že třeba je odrazuje ten stroj od grindu STBčka. No a já si to tak úplně nemyslím, že je ten stroj úplně špatný. Uh, za prvý dostával, už je to teda celkem solidní řádku pečů, absolutně nevím, kdy to bylo, ani orientačně, ale třeba tři čtvrtě roku zpátky plásnu, případně kdyby někdo věděl, k ním můžete opravit v komentářích. Tak dostal type uh, takový jako trošičku buffy armoru. Uh, mám tady připravený uh, Blitz Hangar, kde to je celkem i vidět. Um, pokud se neplatu, byl to buff uh, v upper plateu a byl to buff tady nějakých míst kolem běže. A skutečně, když se jako podíváme na ten armor, tak já mám opravdu pocit, že ten type byl dřív o dost papírovější. Teďka tady jsou bez problémů místa kolem toho mantletu, kde je nějakých 300 mm, tady 200, tady je taky, tady je autobounce úhel, na to je třeba si dávat bacha, tady je taky autobounce úhel, samozřejmě jo, máte, vo, máte obrovitanský nádor, který není problém trefit, ale když jsem ten typ, když jsem toho typa hrál, tak jsem byl opravdu hodně, hodně, hodně překvapený, kolik rán jsem dokázal obouncovat. Fakt jako hodně překvapený, absolutně jsem nechápal. Uh, takže haldám tady toho stroje, není tak špatný, jak býval a, tam, a ten mantlet a případně tady nějaký hodně neulhovaný části kolem toho mantletu dokážou uh, odrazit. Na to, co je třeba si dávat velký pozor, je, že když pomineme tu turetu, tak je ten stroj šíleně papírovej. Hečka, silnější hečka, hečka. A pokud hrajete uh, fakt jako na close a zepředu, tak tadyhle, tenhle ten průzor, ve hře to je tohle, tak tady je 25 mm, takže tady taky hečka a jde to trefovat, jde to trefovat pokud 99% hráčů typa podle mě neví, že sem jdou probíjet hečka, takže když prostě hrajete proti němu na close a on stojí rovně, nehejbe se, máte bez problému jako možnost si tam imnout to hečko a tady to prochází. Je to podobně, je to podobně. E3 má taky třeba kopulku, nebo takhle jako průzor, kam jdou probít hečka, ale rozhodně tam nemáte 25 mm. Ale je fajn znát tady tu strandu, Uh, až budete hrát něco třeba britského, tak uh, se vám tady to bude hodit. Jenom taková drobnost, když někdy potkáte toho typu. To by byl armor, uh, ten armor samozřejmě jako není nějak nic úplně uh, úžasného, ale Uh, bylo fajn ho podle mě zmínit. Dělo je velmi velmi solidní. Já jsem byl z toho děla taky hrozně překvapený, protože vy máte něco přes 3000 DPM na 350 alfu, 10 stupňů deprese, dobrý aim time, dobrou přesnost. Uh, s tím dělem se mi hrálo strašně příjemně. Uh, reálně ten type mě bavil o dost víc než nějaký jiný devítky, který jsem hrál třeba do série. Rozhodně mě bavil víc než pademka třeba nebo než Alien, nebo než Objekt 8.4. Uh, opravdu mě ten typ uh, sedl mi, je to příjemný metko na hraní. Uh, ta pohyblivost také není úplně špatná. No takhle. Pohyblivost není špatná, maximálka už celkem jo, máte 48 maximálku, což je pokud se nepletu velmi podobně málo jako devítkový pattern. A uh, celkově ten stroj je celkem podobný s devítkovým petnem, až na to, že máte mnohem lepší dělo, a uh, máte 300 hýty, což je super, a ten gun handling mi přijde taky lepší než u Petna. Myslím si, že i to DPM. -ko. Konec konců se můžem podívat. Já mám tady Petna někde. Proč tu mám kalibrovky? To je nějaký misklik pro boha, když jsem natáčel videjko. OK, tak Pet má trošičku teda uh, větší DPM. Uh, má větší DPM, ale horší, horší gun handling. Má silnější teda hečka a pohyblivost je hodně podobná. 20-28 koní na tunu. Ten type má Měrný výkon, hnedka zjistím, no opět má no, větší měrný výkon, ale uh, ta pohyblost je velmi, velmi podobná. Uh, co se vy, vybavení týče, mám tady nabiják, mám tady uh, supercharger, protože uh, ty náboje jsou AP, standardní náboje jsou AP, to znamená nelítají tak rychle, jako by lítali APCRka který ten stroj dřív měl, a po tom velkém revorku nábojů, kdy hodně desítkových medek dostalo APčka právě místo apc Pomáhá to i heatum rychlosti, hraje se mi s tím příjemně, a mám tady vertstab, mám tady vylepšený moduly, víc HPček, máte pak 17, 17 HP, což za prvý je pěkný číslo, za druhý to je i pěkný číslo HPček vůči konkurenci. Toolbox, samozřejmě optika, 300 metrů dohled s optikou, což je velmi příjemný. Engine, akcelerátor, rychlejší cooldowny, double žrádlo, benzín, v provizích samozřejmě. Ten stroj měl dřív pokud se nepletu 35 nábojů jenom. Což znamená, že já bych efektivně musel třeba hrát dřív ten stroj takhle. Myslím si, že nějak, ale uh, vím, že ten type měl uh, úplně šíleně málo nábojů a byl to obrovský problém. Uh, pokud jste hodně OG hráč, tak si to dost možná i pamatujete. A reálně se s tím typem stávalo, že jakákoliv dobrá bitva vám prostě došly náboje. E, teďka se to už samozřejmě stane velmi málo kdy pře 50 nábojů je celkem obstojný. E, celkem se s ním dařilo. E, myslím si, že to rozhodně jako není nějaká ostuda tady ty staty za 50. her 2800 DPG 72 winrate, e, je to podle mě 3K DPG tank, akorát jsem s ním nehrál úplně dobře. A Když bych ho možná třeba teďka dostovkoval, tak bych si i věřil, že bych tam tu troječku udržel. Je to fakt ale hrozně příjemný na hraní. Ten damage tam taky skáče celkem rychle skrze to velký DPM. -ko. Je celkem vtipný, že s tím strojem mám... Jakoby hrozně killů jsem s ním měl z nějakého důvodu, nevím vůbec proč. A vy, co jste koukali na streamy, tak víte, že mě se na jednom streamu, ukážeme se i replay, povedla Nikolsonova medaile. A hned v bitvě před tou, kde se mi povedla, mi utekla o, myslím si, že o trefení spojeneckýho focha uh, místo enemy TPčka. Uh, nevím, z nějakého důvodu prostě jsem s tím tankem měl hrozně moc skillů. Uh, úplně zbytečný fakt, který nám k ničemu není, nevím, proč jsem to zmínil, ale whatever. Tak, podívám se na dvě hry. Uh, myslím si, že ta na té malinovce je ta snovka, tak se na ní podíváme až jako na druhou. Uh, myslím si, že obě bitvy. No, určitě budou obě bitvy v desítkách. Uh, což zase poukazuje na to, že ten stroj je uh, velmi boje právě i v desítkách. Což je hrozný bonus. Já jsem to říkal uh, u toho videjka s E50, že některé devítky opravdu trpí na to, že nemají dost schopný dělo. Uh, aby byly plně konkurenceschopný i v desítkách. Uh, hodně za to třeba u těch devítkových medek může ta penetrace, vys zase E50, Alien, petn uh, Patton a teda, a teda. Ten typ, uh, jak máte 300 mm na hýtu, tak těch 300 mm na hýtu skombinovaný s tím, že máte opravdu dobrý dělo, který je schopný trefovat rány i weak spoty a fakt celkem jako zajímavý věci, tak uh, ten typ je právě úplně v pohodě playable i v těch desítkách. Tak, na kanionu uh, mám 10 stupňů deprese, takže tady uh, zahraju mit, uh, pokusím se tady dát ránu do, tý, do toho VZ, A bohužel jsme se tady, tady trošku uh, blokli s tím TVP, -čkem, takže jsem tu ránu nestihl. No a uh, boostla nám sem uh, E5. -ka. No, samozřejmě, já rozhodně nechci fightit E5 v haldownu. E5 v Halldownu je velmi, velmi nepříjemný voříšek nejenom pro tenhle tank, ale obecně pětka po PBR je pak jako zajímavý stroj. E, no, tak já tady využiju toho, že to Minotauro krosuje tamhle vlevo, e, dávám mu tady už druhou ránu. A teďka naše TVPčko nabíjí, takže já jsem si řekl, no co takhle je zkusit vyřešit tu 502. Možná to TVPčko pojede se mnou, doufal jsem v to. Myslím si, že tady i kolnu pomoc nebo něco takového. A tu TVPo se teďka rozjíždí za mnou, akorát, že pořád ještě ne, nenabíjí, má teďka nabito. A teďka nabito podle tohohle toho. Ne, on teďka, aha, on se klipl do něčeho. On se teďka do něčeho klipl, do tý 520 a vocinkalí, jo, jo, jo. To TVPčko vocinkalo tu 520. Já jsem tady teda tekl dvě rány, a bohužel i se zápalem. Ale teďka ta 520 nabíjí. Nabíjí i to naše TV, nebo nenabíjel evidentně, tak si nechal ještě jednu ránu, ale už dlouho nestřílel, já jsem si myslel, že nabíjí. Když baně teďka nabíjí, no a pokud jako třeba před 10 vteřinama začal nabíjet, tak ještě další 10 vteřin nebude mít nabito, takže já jsem si ho tady mohl krásně sfarmit a to TVP potom krásně eh, hned první ranou po nabití zásobníku doplo. Takže jsme tady vyřešili tu 502, já mám zatím 2100 damage, a nic nějak extra, ale je tady ještě celkem hodně HPček, tady jsem se pokoušel o track té E5, -ky. použil jsem neuspěl a tadyhle teďka budu celkem greedy. Je tohle to hodně greedy play. Já jsem se prostě rozhodl, že to tady vyřeším. Já jsem tomu typovi věřil. Takže jsem najel mezi E4, E5 a Minotauro. S tím, že tady nemám úplně moc backup, ale můj myšlenkový proces byl takový. Je tady několik variant a hrozně jsem, hro, hrozně jsem jako hrál, hrozně jsem hrál na RNG. Uh, je to asi daný tím, že já jsem ten tank nějak moc netryhardil a prostě jsem jako tak for fun randil. Je tady E4 na ránu, je tady E5. Měl jsem za to, že bez oprav s nastřelenou municí, ten typ, jak má 350 alfů, tak má celkem pěkný modul damage. Takže moje, můj nápad byl takový: zabít si tu E4, zkusit amoreknout tu E5 a schovat se před tím minotaurem někde tady. Tak na, místo amoreku tam přišel krásný bounce. Takže já rovnou odjíždím sem dozadu, zabijím si tu E4, což bylo celkem laky. No a ta e se tady točí dokola, měl, měl mě vyjet. nevím, proč to neudělal, nějak prostě nezvládl situaci a nevšiml si, co se kolem něho děje. najelo mě to mino, a naštěstí to tady trošku overextendnul. A dostal rány od pravděpodobně toho TVPčka, ta E6 ho dopla. No a teďka už mám přes 3000 damage, tamhle vzadu je ještě devítkové joch a někde je ještě Horina. No, což je jako příjemný. Uh, ještě tady nějaký čísla budou, že Horina se spotla tady. Uh, vidíte, že s těma hítama fakt jako nej, není problém ani takhle, třeba ta, ta Horina uh, nebo nějaký jiný jako opancerovanější tanky. Horina mysmla, velký štěstí, i když bylo by to v podstatě jedno, já jsem tady ještě měl nějaký hábka. Uh, rána do boku Joha, který přeúhloval hrozně ten Sidescrap. Oh, už mám 4K damage a tady bohužel jsem tu ránu netrefil. Ale ten jochně mě uh, oběma ranama. Uh, schválně se bude vidět, kam mě obouncoval. Obouncoval mě. Jsou vidět penetrace. To je super, že jsou vidět penetrace, ale nejsou vidět odražené střely. A podle mě to musel být ten mantlet někde. Nebo nějak, nějak úhel na té turetě. Ale. Tady bylo živě vidět, že uh, třeba Joch s dělem rozhodně má dobrou pene a i tak byl schopen mě obouncovat, takže uh, ten armor opravdu dokáže potrolit celkem. Tady, mus bylo Tady jsem zase dostal potroleno já a nechal jsem tomu Johovi prostě jedno HP, uh, což naštěstí nevadí, protože jsem stihl uh, nabít a předtím, než on byl druhou ránu v klipu. Takže druhý kill, 4400 damage a uh, celkem příjemná hra na to, na to, že to byly full desítky. Uh, bylo to Mko, samozřejmě, jinak bych vám tu hru asi neukazoval. Uh, bylo to Mko a Confederate a nějak nic úplně extra ultra-mega bitva, ale byla to jedna z těch lepších bitv, který se mi povedly s tím tankem, uh, kde mi přišlo, že ten stroj byl celkem ukázaný v dobrém světle. Tak. Druhá hra je na té Malinovce a ještě opakuju, opravdu mě mrzí, že nemám ty Nikolsnovky dvě, protože uh, bych vám potom ukázal dvě bitvy s Nikolsnovou medailí, která říká, že musíte s metkem zabít čtyři a víc tanků o vyšší o týr výš. Vyšší o týru. Takže s devítkou musíte zabít čtyři desítky. Těch medailí se mi nepovedlo zatím úplně hodně, je to daný převážně tím, že já hl hraju hlavně desítky, samozřejmě není žádný týry 11, abyste s desítkou mohli získat medaily, kde potřebujete zabít o týr vyšší tanky. Uh, a teďka, jak hrajou ty devítky, uh, tak tam to, tam to samozřejmě udělat jde. Je to už druhá Nikolsnovka za tu dobu, co teďka uh, hrajou právě ty devítkový uh, tech tanky. Mohly být tři a mohly být dvě s tímhletím tankem a hnedka dvě bitvy po sobě. Bohužel uh, je jenom jedna. Tak, uh, tadyhle na Malinovce, uh, já ačkoliv mám metko, tak jsem vůbec nechtěl je dolů. Jde o to, že mají TVPčko. Mají TVPčko a... To je jediný metko, který mají, ale i tak, já nechci face checknout TVPčko. TVPčko mi dá za 4 vteřiny 12 damage a to já prostě nechci. Uh, s tímhle strojem, nebo obecně se s každým tankem, benefitujete uh, z, pozdě, z, pozdějších fází hry. Uh, právě díky tomu, že máte dobrou alfu, jste schopni proměnit své rány. Máte celkem hodně HPček. Uh, celkově ten stroj je takovej, Přirovnal bych ho trošku playstyleově třeba PTAčku. To znamená, rozhodně s tím nechcete hrát někdy, někde úplně v první linii. Spíš díky tomu dobrému dílu můžete být někde takhle v nějaký sneaky pozici, kde se na vás nikdo moc nekouká, nebo případně třeba i hrát na větší vzdálenost. Ne teda úplně kempit někde na redline, ale prostě udržovat si přirozeně dobrou vzdálenost, abyste zároveň pořád mohli střílet enemáky. To dělo vám to bude umožňovat. Tak, tady tip Uh, typ neví, jak funguje armor jeho tanku, takže bez problému APčkem jsem ho tady dopnul. No a uh, jdeme pokračovat. Byl to teda můj první kill do desítky. Tady velmi pěkný roll, 430 je z, jeden z nejvyšších rollů. Uh, padl tady další kill do té devítky, toto je Emila. Stára i byl vystřelený, takže já teďka můžu bejt agro. Uh, bohužel mi teďka došel adrenalin, což je škoda. Ale já tady vidím další kill do desítky. Vidím tady to 5 Zabím si to 5 A tady jsem... To těsně stihlo, bohužel ten Joch si rolnul tu Dead Staru. A to není zase takový problém, protože je tady ještě ten grill a je, pa, je tam pak ještě tu TVP. Já už jsem touhletou dobou cíleně šel po té Nikolsnovce, to byla hra hnedka po tom, co jsem tu Nikolsnovku trounul, tak jsem jako celou hru ty kráso a to je fakt škoda. A pojď pozor, možná bude druhá Nikolsnovka. A teďka jsem ušel na jistotu, že potřebu zabít to TVPčko, takže já to i zahraju ne tak, jak bych měl, uh, dám tady ránu té horině, dokonce ani nedám, uh, kašlu na tu horinu, dávám si uh, to TVP na one shot, uh, využívám tady ten uh, barák, abych se schoval, uh, zabím si to TVP, tím pádem secure si uh, tu Nikolsnovku, už teďka mám 4 kily do desítek, vlastně až na tu stáru jsem jim zabil všechny desítky, jo jo, až na tu stáru jsem jim zabil všechny desítky, a tady mi bohužel utekla půlohka, 6. kill ale to vůbec nevadí, protože to i tak byla velmi pěkná hra a ty medaile tam budou pěkný, ona je, je, je ta Nikolsnovka taková zlatá, tak jako hezky svítí a celkem dost bije do očí a je to teda tady ta medaile Nikolsnovka. Což je fajn, já na tomhle účtě, kde je nějakých aktuálně 16 a půl bitev, něco takového, mám teprve dvě. Takže jsem z toho měl celkem radost. Takže jsem z toho měl celkem tak jako prasečí radost. A byla to, teda samozřejmě, byl to Mko, byl to High caliber, nebyl to High Calibre, byl to Mko válčník. Mko válčník Red Levelers Nichols, 4200 damage. A, pál, a high Calibre to nebyl z nějakého důvodu, protože jsem neměl asi dostatečný damage. A což vůbec nevadí. Takže, tohle to by byl Uh, tohle to by byl typ 61 a samozřejmě nesmí zařadit, nesmí chybět zařazení do skvělého, uh, skvělýho panabe uh, objektivního, ale přitom celkem subjektivního tier listu. A typa 61, uh, typa 61 najdeme tady. A já jsem si ten stroj opravdu užíval. Za mě je to hrozně příjemný stroj na hraní. Uh, pokud jste zkušenější hráč, který mu nevadí hrát tanky bez armoru, tak uh, rozhodně se vám s ním bude dařit. Uh, budete milé překvapení, když ten armor něco obouncuje. Uh, má hrozně moc vlastností, které dělají z toho stroje prostě dobrý tank. Máte 10 stupňů deprese, uh, dobrý dělo, dobrou pene. A uh, celkem slušný DPM, takže dokážete být i capable damage dealer. Takže za mě s čistým svědomím s -tier. Byl jsem velmi překvapený z toho typa. A byl jsem právě třeba hodně překvapený, že mě bavil a šel mi mnohem víc než třeba padina, kterou jsem měl vždycky mnohem radši. Uh, hold typový uh, víc sedla meta. Uh, takže tak, nemusíte se vůbec bát toho grindu na, uh, na STBčko, protože, no, bát se grindu na STBčko. Uh, low moc neřešíte, já jsem osobně měl čiry rád, protože to byl první zásobník ve hře 6 let zpátky, nebo kdy uh, přišlo, přišla linie na STB. Takže čiry jsem měl rád. Musím uznat, že STAčko není moc dobrý stroj. STAčko je dost, řekl bych, strašný stroj. Jediný, co má STAčko dobrý, tak je velmi, velmi jako asi nejlepší pené na goldu z osmičkových medek. 275 na hitu je fakt hodně. A nemáte problém v devítkách, ale mít s medkem jenom 2000 dpm, nevím, no to není úplně lončo. Ale devítka je skvělá a desítka samozřejmě ještě lepší. Takže toliko k typově 61. Moc děkuji, že jste koukali. Do komentářů mi můžete napsat, co si myslíte o typovi, případně si souhlasíte nebo nesouhlasíte s mým hodnocením tohle stroje. A vidíme se zítra, ne, pravděpodobně u videjka na VZ120, což je uh, je čínský metkovliny na VZ120 jedničku, který teďka hrajou. takže pravděpodobně tohle to zítra. Tak jo, děkuji moc krát, že jste koukali. Vidíme se příště u nějakého dal dalšího videjka nebo streamu a čekněte také extra Blitz kanál kde jsou teďka celkem aktuální videjka na tanky v shopu, to se mě ptáte na Instagramu, na Discordu, a vyplatí se Projeto, ksero vyplatí se Somo a bla, bla, bla. jsou na to videjka na extra kanál, takže to čekněte. Tak jo, děkuji moc krát, že jste koukali, vidíme se příště, zatím ahoj. Touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení.